Kde to mám? Kde to mám? OK, brečí. Co máme? Ježiš, že jsem chcípla. Já jsem umřela zase. Toč se. Ono se to nechce točit. Když tedy klikám na to, tak to nejde. Prostě to nejde. Zabukovaná hra 1. 70 sekund už uběhlo. Já mám emerald. Kam 1000 coinů to stále, no. Kam 5000 obsidiana já mám. Tak kolik mám? Tolik peněz. Na to nevyhledám. OK. Orange tak. Kam napíšu tam něco. Ne, to stojí Robuxy. Pokusím to roztočit, to kolo štěstí. Za hodinu se vám ozvu. Teď bych to nemohla roztočit, protože teď už je vybírání. OK. Duha 5. Ne, kde tu mám? Je tady. Zase za hodinu, nebo nevím kde. Mě to zase nevyšlo, nakreslila jsem na tohle. Ježiš. V hvězdě. Ježiši. OK, nechci zklamat, ale dám 4 hvězdy, protože se mi to zase tak nelíbí. Jo, uspěla jsem. Jo, s tím nedal práce, kámo, ale on to ještě dokresluje. Ježiš. Modrá čára, 2 hvězdy. Nechci nějak zklamat. Tam bylo moje, ten nejvíc cute. To je symfony. OK. Nebudu to komentovat. To moje je nejhroznější. Těm hrozným budu dávat 5 hvězd. Ježiže, OK. OK. Plus life. Jo, juhu, 7. Kone, jak se bukuju. Další je to. Ne. Kámo, ryba. Nakreslím tu rybu za rybu. Až budu mít nakreslení, tak se mám zubo. Jak se to vymazalo. Hello? Můžu... Chudák. Ale tahle pura. Kámo, to má dobrý. Kámo, poslední má víc. Jo, jsem došel, ale má jen nejvíc. Kámo. Prosím.
Přežil jsem. Kamo, modrý pozadí vyhrálo. Už je kolik hodin? Tolik. Kamo, tahle bora má to nejvíc dobrý. OK. Ježiš, se buguju. Když budu nějak kreslit něco jiného, tak se mám zbu zase. OK, moje je tohle. A toaster. Toaster na toasty. Mám to překládat. Koupte toho komár borí. Necháme to na příště radši. Radši to necháme na příště, kámo. Za krtý ježišmarja. No. Help. Tak na příště, jestli chcete part 2, tak musíte tady zadat kolik lajků, tak dáme třeba 6 lajků pro další epizodu z tohohle. Tohle mě už dve docela. Tak jestli chcete, tak dejte like a odběr a čau.